Ahoj, já vás zdravím tady Minecraft, se znamená to víc, já vás tu další streamu a dneska asi půjdem na server Game Team, určitě půjdem na server Game Team a ukážu vám krásné nové lobby na Game Team. Tak užijte stream a jdeme na to. Buď si vyberte, že budeme hrát Bedwars nebo různý nějaký hry, a je tam Bedwars a ani uvidím, stačí ta dokument. Že si tu dám restart, protože teď jinak na streamu by se to hrozně lagovalo. Počkat. Dobrý, tady to mám už. No. Dělejte to se. Mně se ten set jako sám Game Team hodně líbí. A vidíte, první věc je tenhle portál, dobrý, nemusím se přihlašovat. První věc je tenhle portál. To tady nebylo. Vleze to do něj. Port nemá z toho. Takhle. No. Spawn. A vidíte tyhle kruhy? Tak já vám ukážu, jak se na ně dostat. Půjdete takhle dozadu, takhle z lobby půjdete vlastně k týhle věži, takhle dozadu půjdete tomu rozbitýmu, tomu. Pokud najdete prostě na svou nějakou čestku, tak když ji otevřete, tak tam jsou takhle křídla. Ahoj legy. Také nasadíte a můžete slyštět. A já, ne, to stačí v podě. Když se trefíte zrovna, takhle. What? Ne? Nebyl hodnej. No, tak jdeme asi na nějakou tu minihru rovnou už dneska. Já se posměje. Budeme na Bedwars. Já to na chvilku na vás počkám, uvidíme, jestli někdo přijde. Jestli nepřijde do někdo do 10 minut. Tak. Tak půjdeme hrát. Nebo do 10 minut, kecám. Do 5 minut. Tak čekám tady na lobíčku takhle tady. Tady takhle budu stát. Jde z mýmu streamu, až se takhle ke mně postaví a napíše hashtag Minecraft.cz12. Nebo prostě napíšete, až napíšete hashtag, napíšte. Uvidíme, jak je na tom stream. Excellent, excellent, kamo. Čau lagy. Tak jdeme asi na Bedwars už.
Sparta, půjdeme Bed Wars. Bed Wars. Jdeme Bed Wars. Bed Wars už prostě 14. Jdeme do týmu. Tak byl tady. Ne. Blu. Uní. Tu. Berber 13. To si jednou skoup, pičo. Nevím, co tady bude hrát na dřevo. Já jsem přemýšlel, že si prostě vezmu ten transparentní pič. Stáhnu si vám se do Minecraftu. Budu, vole, transparent pič. Budu, vole, průhlednej. Jo, ale víte, jak by to bylo stranda. To se asi být celý průhlednej. A vy jste, a prostě se někde šipli, nikdo vás nenašel, protože jste nikdo neviděl. A máte zájem o... Máte zájem o... Máte zájem o ten stone, ten, jak se schováváte prostě, jak se, vezme se nějaký blok a schováte se.
naopak! No, tenhle stream bude asi jeden z toho z game teamu, asi nějakej. Uvidíme, co všechno budeme hrát, jako... Pořádně tady musíme vítězit a dát je všechny. Tak jdeme na další něco. Já nevím, proč jsem na safe out, ale ujde. Sorry, ale jste to dělám do chatu? Ne. Já streamu přes YouTube Gaming. Asi tak nějak, no. Myslím, že jsem měla 17 nebo není? Ale tohle můžu už dát pryč. Ne, ještě není, aha, ok. Poradím vám, pokud chcete mít hezký zvuky jako Vajta, to už je prostě ty písničky, tak jděte tady si dejte to store, klikněte tady dole na... Tady, na tohle. Jdeme hrát už asi ještě zase na game team a dáme jenom ane možná a tím budeme končit. Uvidíme. Jediný, že tady na game teamu skoro furt prší. Včera jsem mohl používat ty kity, když... I když jsem nebyl ten výpko, tak jsem mohl brát kity, ale teď už asi nemůžu.
Ano, tím budou vlastně nějaký takový ty menší. To budou ty menší. Tím, jako, ten, jako vlastně to jsou vlastně jako lepce. A jenže budou ve streamu, no, žádný střihy tady nebudou. A někdy to prostě stream, jako není to pravidelně, že bych streamoval skoro furt. Včera jsem streamoval a dneska streamuji, myslím, že ne, včera jsem nestreamoval. A nevím, neděli já. Streamoval jsem, ne včera ne, neděli jsem streamoval. Můžu skakat na obu, na obu parkour. Já jsem to nečet, co jsi to napsal? Nechu startujem a bude mapa kanion. Mějte se minera, to mě stačilo jenom 15 kliknout a měl jsem dvojnásobek, takže 30. Jenže Vipko tady je drahý. Ne, on to zničil, to je pachant. Tyhle, drahý. Ten server jako mě osobně se hodně líbí. Osobně, já nevím, to máte vy, ale já hraju na takovýhle server. Kratana. Ty vole, to si děláš spad. Daně to do říče. To je moje. Zalazo. Aspoň naospím nějaký věci. Málo.
Až budu mít 500 odběratelů, tak uděláme soutěž o originální Minecraft na počítači. Až ale budu mít 500 odběratelů. A to bude za dlouho. Kde tady uhlí? Uhlí. Asi tam co? Jo. Si myslím, že si zase tady koupím vypko. Ale to delší, co je za, nevím, za stovku, myslím, že co je na měsíc. Nechám to vypálit a potom se budu podívat schovat enchant table na střed a budu hlídat ten náš. No tady je tady nějaký melouny. A potom půjdem se podívat do schova tomu středu. Já vlastně železo, já železo, ta, já diamanty vlastně nemusím. Oni potom už budou mít diamanty, ale když oni jim budeš dozad. A vím, že to je sraba, tak chodit lidem dozad, ale tady mám nějaký ty, ty. To vypeče, tak potom půjdeme se schovat tam k tomu enchant table. To bylo jenom vtipný, že hnedka ve fázi 2 nám tyčili Nexus a hned nějak na začátku fáze 2. My potom všichni týmy šli raž, takže všichni jsme měli zničený Nexus, ale vyhráli. Vyhráli jsme ty jakože nevyhrali jsme týmy, ale vyhráli ty lidi, co měli největší tý, jako ten, největší killu. Takže já jsem byl jako na posledním místě, takže asi desátý. Jsem tam měl asi 25 killů, nejvíc tam měl nějaký týpek, co měl tam asi kolem 40. Ach jo.
excellent, to je výborný. Peček, tak si enchantuju kompáček. Mám. Co to znáš, to napíše, co to je. Těšíme na fázi, myslím, že 4, co se dají dělat pro tvory. Já už se... What? Jo, už se to vypíká. Konec a nevím, co dělo. Ne, se dají ničit ty nexusy. Nebo ne? No. Mělej, už se vypeč. Harry Marí. Už na to koukám. Já vím, že z toho asi moc nic nevidíte, protože budu tam schovaný, ale udělám nějaký ten potom, zničíme ten Nexus a jako kdyby nás zničili něco hnedka na poprvé, tak jako bych se docela i nasral. What? Protože nemůžu vytratit kompáč. No, to byl nějaký bug. To je ten match, ale ne.
jenom se tam sám. To už jsem měl něco enchantovat, už nic jiného. Aspoň to žádná sednička, to je dobrá docela jako na nějaký velký kole to moc není, ale... Excellent, stream je excellent. Ale zase potom pokročili nějak kolem 40 minuty, potom byl taky tak, protože stán hodně data, že jak to streamuje, tak to je živej přenos a... Taky si žere hodně. No spokojně trochu. Jsem tady moc vylezený, tady mě zrovna vidět. Uvidíme, jak ten stream bude dobrý. What? To si děláš jako prdel. Wow, kde mám ten merch? Počkej. What? Nebojím, on mi zvíkl merch. What? Uf, ten se lag. A proč já nemůžu vzít do ruky?
vidíte to, prostě já nemůžu vzít do ruky meč? To je divný. Co nemůžu vzít do ten ruky do ten meč? Ten meč. Normálně vidíte to, já prostě nemůžu do ruky vzít ten meč. So, what? Dobrý, kill jo. Mrtvej, okej. Za chvilku to ukončíme, ten stream. Žádný s tím. Je to dobré. Dobře tě. No. Nechci se vám moc obranit, protože my tohle tady úplně strážíme, tam úplně všichni už máme. Ale až budou mít diamantový věci, tak to bude. Tak to bude háj. A počítač by ten stream byl možná určitě lepší. Když se bral peníze.
No, tak už asi mám laky, tak já to vypojím. Tak... Takže se vám to slím líbil a... Ahoj.